Partnerem pořadu Noty je hudební magazín Help Music. Help Music. Noty, Noty. Posloucháte Noty na M Rádiu. Ano, posloucháte Noty. Krásný dobrý večer, od mikrofonu vás zdraví Jakub. A dneska se zaměříme na kapelu Last Station, která není na domácí scéně s žádným nováčkem a pomalu se začíná objevovat i v rádiích a na větších festivalech. V první polovině letošního roku vyhrála hudební soutěž Naděje Beatu 2014. Kam to kapelu posunulo, jaké mají plány a proč zrovna Last Station? To se dovíme v dnešních notách, ale ještě než tu přivítám Jakuba a Davida z Last Station, tak si dáme Kaťušku Periovou a její horkou novinku na M Rádiu. Posloucháte Noty, buďte naladěni.